Můžem? Jo, že to se řekne na dobrý lak. Řekně se tady moc vepředu. Cvaj. Dobrý. On tam někdo za mnou byl? Nebo tu. Oni tam ale na rozdíl od tebe stát měli. No ne, jako za mnou stáli. No, to je chyba těch lidí. Ne. Pokus teďka dořešíme potom. Ale i Hervašku. A Mendy taky poprosíš. Ty vole, jsem koukal, z jaký strany to. Já taky hledal jsem koup. Doboval ten jeho smích se strašně vyřádil. Tak já dával hezky, co? Domníku! Co s tím herem? Teďka ještě to asi je to ne. To je potom, až se vrátí, až se vrátí. Odchází na 70 a 40 %. Prezbrojuje keci. Hned až skončí dolů, nebo kdy? Klidně hned, tak skočí dolů. Tak bude dát Diro, jo, žije.
Hero. Jako to portování, prosím vás, hlašte kromě Venariela, jo? Já tam čekám za tím člověkem, to je jedno. Je to rozčilující. Při koulí se nepřibližovat k tomu varlockému portálu, jo? Ale jestli máš inervačku, tak dávej. Taky poprosím. Míčka chcípá posledných 450. Koule. Koule. Disconnect. Koule rychle. Dobrý. 80 000. Mrtvej. 20. Jo! Dobrá práce. Já myslím, že to je loot, on to byl mrtvej somník, který někdo oživoval. Ty jsi chtěl vylutit somníka na tohle. Nic jiného se nezaslouží. Ty už mám 36 anime, děkuji. No vidíš to. Já mám konduit, ale myslím, že... Ale loot dostaneš, ne, Nabu? No jasně, že je to pro. Měl bys dostat loot. No konečně. No dokonce mu něco padlo. No.